பிரீத்தி. Áno, Urbel, teď za vás svoj boj, Indio Tio Maros pokračuje dál a zvládol svojho prvého těžkého bojovníka. Za malý moment mu dám slovo. Netávě, taky se zůstal si pomůže Keltu, jak už jsem říkal, nikdy nás nikdo neporazil. Takže připravit pozor, ještě ne, ještě ne. Připravit pozor, teď! Zubí! To je s ním pomoc Keltom. Ještě ne, ale je rozhodnuto! Když Keltom...